Tak, Ria, stůj. Stůj hezky. Tak. Hele. Tak. Stůj hezky. Výborně. Ty jsi šikovná holčička. To je dobře. Tak. No ty jsi šikulka. Pojď se ukázat. Pojď poběž. Natočí takhle, jak běhá, jo? Pojď. Pojď. Jdi na místo, Elinko, běž. Pojď sem. Tak. Elzo, jdi na místo. Jdi. Tak, ty jsi šikulka. Tak. No to je dobře. To je dobře, holčičko. Byla pěkná fotka. Tak, šikovná. Tak. Pojď sem. Mám jí vzít detailně třeba hlavičku ještě? Můžeš, no, sedni. Tak a čekej. No ty jsi šikovná. To je dobře, ale nemusíš detailně, spíš o ten postoj jde. Pojď hned, pojď. Natočí, jak běží, jo? Pojď sem. Tak, pojď sem ke mně. Tak, a teď poběž. Pojď honem, Ria. Výborně. Pojď. Ria, pojď honem. Výborně. A stojí. Tak. No, ty jsi šikulka. To nevím, Kači, jestli se ti bude moje video líbit teda, ale doufám, že... Tak dobrý, stačí. Tak to zase zmačknu, jo?